Cože? Dáš na YouTube. Jo, dám to na YouTube. Jo, pokud tohle bylo trochu nepovedené. Co lidi víte tu dalšího videa? Dejte nám tohle video like, jsme v Jump Aréně. Most. Čau. Tohle je můj kamarád, jste se ho na začátku všimli? Kámo, my to tam máme pořád postavený. Jdem. Kámo, pojď. Kámo. Čau. No, drž. A já jdu skočit. To nedám, to nedám. Nevadí. Teď pořád natáčíš. No ale chvilku jsem si koukal do země. Co je dobře? Já nevím, jestli to je dřešný. Lidi! Lidi! Lidi se nám zamotali. Kam lidi se nám zamotali? Kamo, nestopuj to. Já zkusím s tím... Já zkusím s tím skočit. Hej, já zkusím s tím... Dejte like! Hej, já zkusím s tím... To... Hej, já chvilku... Kam jdem. Hej, natačí to ty. Kam jdem. To je plno všude. Kámo. Tam nemůžu. Kámo, já tam nemůžu. Kam? Dobře. Co? Já dělám sám to. Oh my god. Ah! Komu? Uži! Natáčím. Jítus. Je tam jítus. Den. Ustý. Lidi, dejte odběr a like tady tomu pánovi, který má malo odběr a to je doma jeho šestu odběratu, tak mu dejte na jeho kanál odběr a like. Zvoneček mi dej. Zvoneček mi dej. Come on, už to. Já nejsem vypadal, jo lidi. Lidi, to je moje triko. Má triko a jeho triko. Jeho triko a jeho kraťasek. A moje dlouhý teplak. Kámo, jsou dvě volný. Aha, tak nic. Tak už jenom jedno. Co? Jo, salto, už jdu. Skakej. Teď mě nejdřív vylez. Kolik to má minut? O, nevím, už 4 minuty a 20 sekund. Tak ne? Jaký bylo tvoje nejdelší video? Nevím. 5 minut, ne? Dobře. Mám udělat to, mám to hodit, aby se lidi proletěli. Mám jo, to... proletíme se. Lidi, hej, ale jak se proletíte, nejdřív já. Mý pohled první. Kámo! Dobrý. A, tady
máš. Jo, dejte like, nebo dali jste ho 5 sekund, 5, 4, 3, 2, 1, doufám, že jste ho dali, tak pojď. Tak jo, tak se jdete proletět. Kam? Sedí? Pohodě? Pohodě? Lidi! Příští video možná. Možná příští video bude 8. ledna na moje narozeniny. To určitě vyjde video. Random. Možná ještě dřív bude video, ale... Jo, už jdu. Raketa poletí nahoru za 3, 2, 1, teď! Letíme nahoru, bye bye! Bye bye a přilétáme! Kámo, to jste si asi neužili, co? Tak pojďme dechnout na to video. Takže, tohle už je konec. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a odběr se zvonečkem. A já doskočím na poslední chvíli salto. Jo, na poslední chvíli. Ne, nejdřív moje, natoč mě. Tak jo, oba dva dáme poslední salto. Jo. Se rozeběhneš, odrazu. Ukončím a tím, jak tam skočíš, tak hned to ukončíme. Pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like se zvonečkem, teda odběr se zvonečkem a like. A mějte se, ukončíme to. Můžeš.